Nám se podařilo minulý pátek navštívit tuto komunitu a chceme pokračovat v jednotlivých návštěvách. Je to teda nový náboženský hnutí, který začalo v 70. letech pánem, který se jmenoval Spriggs, který sjednotil hippíky a začali žít v komunitách velice radikálně odlišným způsobem než většina tehdejší západní společnosti. Co se týče teda ty jejich teologie třeba, tak věří tomu, že přijde Kristus, vlastně za chvilku docela. Oni ho nazývají Jašua. Jašua, právě vlastně oni kombinují prvky křesťanství a judaismu. Takže třeba když jsme tam právě byli, tak se připravovali v pátek večer na to, že bude šabat a že nebudou pracovat. Potom vlastně, ano, Ježíše nazývají Jašua, protože takhle mu říkali tehda prostě. A sami sobě dávají hebrejská jména. Nevím, jestli to je při křtu, anebo když potom, když nový člen prostě přijde do té komunity, tak dostává adoptivní rodiče, vlastně to jsou členové už té komunity, a dostává nové jméno. Přesně tak. To, jakou autoritu ty jeho noví rodiče mají, taky ještě zjistíme. Mm-hmm. Ono to většinou bývá, pokud tam neodejde s rodičema. Pokud odejde s rodičema, tak jsou vlastně stále ti jeho rodiče, ale tím, že vlastně musí opustit svoje rodiče, tak dostává nový. A ještě bych teda dodala, že u toho jména je taková zajímavost, že vlastně to jméno nějakým způsobem má charakterizovat toho člověka. Měl by se stavovat nějaké jeho vlastnosti a vlastně, když jsem to správně pochopila, tak nějak jako by se na tom spolu podílí ta komunita. Dává mu ho komunita. Vyberou mu ho. A to souvisí teda s jednou základní věcí, která je pro vás důležitá k pochopení 12 kmenů, a to, že vy, když byste chtěli vstoupit k ním, tak vy musíte zemřít pro tento svět, jak to oni nazývají. Vy musíte vykonat radikální odchod, musíte odejít od všeho, vzít všechno, co máte, a přestěhovat se do té komunity. A pak už nesmíte žít klasickým způsobem. Mezi pravidla, nebo on není dobrý to nazývat pravidla, ale v podstatě jo, jakmile jste už člen, tak nemůžete si jet někam třeba na koncert. Nebo jít do kina. Nemůžete poslouchat rádio, koukat se na filmy doma. Nemůžete dle své vlastní libosti zacházet s mobilem třeba. A teď si možná kladete otázku, tak oni to dělají kvůli tomu, že by chtěli žít jako hezky pospolitě a vegansky a tak dál, nebo proč? A oni opravdu vycházejí z nějaký představy, že takhle žili prvotní křesťané, ale ten skutečný důvod, proč někdo má vstoupit k 12 kmenům a proč má uvěřit v tu doktrínu, je základ jejich milenialistické představy o 144 tisících čistých chlapcích. Je to vlastně doktrína, která vychází z toho, že, jak Miriam říkala, brzo přijde Jašua a je nutný připravit tento počet jakoby chlapců čistých. A to je důvod, proč jsou členové 12 kmenů dost často obviňováni z různých jako věcí, včetně týrání dětí. A my se tím budeme jako probírat těma jednotlivýma obviněníma. Právě proto, že oni věří, že základním způsobem, jak oni vychovají z těch dětí čisté potomstvo, které bude stejný jako Jašua, tak je tím, že, jak se v Bibli píše, budou používat Boží prut. Přičemž ten Boží prut dřív teda, no, po většinu času to byla jakási vrbová hůlka. Existují dneska už jako různé takové náhrady, ale oni vlastně věří, že od začátku, od nejmenšího útlého dětství je nutné to dítě očišťovat a neustále mu regulovat chování. A vždy při první příležitosti, kdy to dítě neuposlechne své rodiče, tak je nutné vlastně způsobit mu bolest, kvůli které už to nikdy neudělá. Miriam se podařilo před několika dny vlastně v rámci pátrání objevit jejich manuál, který se toho týkal. Je to vlastně 300 stránkový PDF, kde je přesně popsaný, co a jak se má dělat, jako, když to přeženu, tak i jak jako nadávat ponožky, a až do právě toho, kdy je tam vysvětleno, proč se tady ten protek používá, proč to dítě musí nosit ty Jašuovy rány. A vlastně tímhletím oni musí vychovat ty svoje děti, aby oni potom vychovali ty další. Takže teďka je taková jako kritická chvilka to udělat dobře.
Že vlastně ty děti, které vlastně vyrostly v tom, že dostanou proutkem vlastně za každou věc, tak nebudou mít vůbec problém ty svoje děti vlastně úplně stejně vychovávat. Tam už nebude ten třeba zápas s tím, že jakoby vlastně ani moc nechce, aby to jako matka nechce třeba to dítě být, nebo občas ho ani nebijou ty matky, občas tam jsou ještě jiný lidi, kteří to dítě vlastně trestají a ty rodiče buď jsou přítomní v té místnosti, anebo nejsou. No a tady tímhletím oni vlastně dosáhnou toho, že třeba ta pátá generace, která už má být ta jako, ta, která prostě z těch 144 tisíc neposkvrněných chlapců má být tady z té páté generace. A tihleti potom mají být vysláni do světa na misi, aby ještě varovali lidi před tím příchodem Jašuji, ale vlastně jim nenabídnou spásu. Oni jenom nabídnou to, že se můžou někam schovat do hor a tam prostě umřít v klidu. Že se nemusí účastnit jako ty války. Jako. No, oni právě mají tu představu, že vlastně těch pět generací oni počítají od založení té své organizace, což bylo teda v 70. Plus minus počítají teda s nějakým datem okolo roku 2029 nebo 2030. Což takhle opravdu vychází, protože věří, že našel jsem jako záznamy o tom, že by to mělo trvat tohleto období, kdy oni čistí ty chlapce 49 let. Jo, nevím, jak chtěli během 49 let teda zvládnout pět generací, ale nedaří se jim to, kromě jiného, i protože dost často ve mnoha státech jim ty děti odebírají. A je to tam popisované v tom manuálu, že to právě způsobuje velkou štiplou bolest a zároveň takový mikrojizvičky, které vypadají podobný jiným věcem a nejsou odhalitelný u lékaře. Hnedka teda od příjezdu nás... Ještě řekni, kde klidně. My jsme vlastně museli, abyste pochopili. Oni mají několik komunit v České republice. Zapomněli jsme říct, oni tím, že byli odebrali jim děti v Německu a tak dále, tak velké množství členů 12 kmenů v Evropě se stěhuje a přestěhovalo do Česka. Takže my jsme byli v jedné z těch komunit. V Žehrovicích? Jo, Mšice, Mšické Žehrovice, no, nebo něco takového se to jmenuje. Je to máte takový divný název. No, mají tam to vesnice, ve které mají prostě pár domů. Farmu tam mají, na který žijou. A vlastně úplně první, co se dělo, takže nás provedli po té farmě jich. A vlastně byla to docela krátká prohlídka. Tak kolik to mohlo být? Půl hoďky. Že potom se zašlo teda připravovat ty oslavy, co jsou den před šabatem. Když tam člověk přijde, tak samozřejmě ti lidé jsou nesmírně milí, radostní, řekl bych, že hodně veselí. Alespoň jsme to tak jakoby viděli, když jsme tam přijeli. A jedna věc, která je typická, je, že vypadají někteří hodně podobně. Je to tím, že se stylizují, mají podobné účesy nebo stejné vlastně. A další věc, který se člověk všimne, nebo na kterou jsme vlastně asi byli zvědaví, byly ty děti. Že jo, to byl jeden z důvodů, proč nás tam taky pan Vojtíšek vlastně říkal, že nám to chce ukázat, aby jsme teda viděli, jak vypadají ty děti v 12 kmenech. A ono se o nich hodně často mluví v médiích jako o malých dospělých. Ono totiž ty děti nesmí mít hračky, nesmí mít volný čas jen tak jako na hraní, nemají mít třeba volný čas, to vlastně ani nikdo v té komunitě, jeden tak volný čas na přemýšlení. Jo. Třeba i tiché modlitby jsou zakázané, to je jako, že rozmluváte už jako s něčím špatným. A prostě jakmile si na chvilku zafantazírujete, to už je špatně. Ty děti samozřejmě teda nemají přístup k žádným filmům, hudbě tradiční, ale celá ta komunita je hodně hudební a taneční. Řekla bych, mě tam zní, že jako veliký problém bude vlastně vytrhávání z nějaké lidské přirozenosti, ta potřeba té komunikace, vrstevníků vlastně, že děti, přesně jak jsi říkal, jako malí dospělí, že ty děti vlastně, že jako by se měly trošku spolu vychovávat, v tom smyslu prostě jako běhat po loukách, i když řekněme třeba nemají hračky a tak dále, tak prostě pořád jako taká nějaká ta vize, že prostě budou hrát na babu, hrát na schovávanou, nějaký takovýhle jakoby úplně obyčejný věci, což teda oni jako evidentně, řekněme, nechtějí, aby takhle se tam ty děti chovaly, děti jako teda mají jako vést tomu, že budou jako se chovat vlastně jako dospělí už od malička, což prostě určitě není zdravý, není to přirozený. Že byť, řekněme, když tam může být nějaký ten životní styl ve stylu prostě, řekněme, jak vlastně takovou tu jako hippie přírodnost prostě a bez civilizace a tak dále, bez mobilů, tak ale pořád prostě by tam měl být prostor určitě pro nějaký zdravý dětský vývoj. Ještě jak nemají ty domácí mazlíčky dovolený, tak to ještě víc je vlastně. A my jsme vlastně zapomněli zmínit taky posluchačům jednu věc zásadní, a to, že oni ty děti samozřejmě nechodí do školy běžný. Nebo... A to je právě ale otázka, tak. No. Právě oni třeba tvrdí,
Oni na jednu stranu jsou křesťansko-židovské hnutí, ale třeba o Bibli a o křesťanství říkali, jak je to úplně mrtvý, a našli jsme zmínky, že jsou hodně. Oni Vánoce vůbec neslaví. Vůbec. Ježíš, o Ježíšovi hodně, jako nám říkali jenom takový soft věci, jak je to jenom jako špatně přeložený jméno, ale pravděpodobně věří, že to je úplně jako zlo jméno, jo, že jsou proti tomu hodně postavený. Je to vlastně dost paradoxní. Já jsem našel i citáty o toho Sprixe, který říkal, že Bible je taky jako úplně vlastně jako zmanipulovaná kniha. A to možná souvisí s tím, proč oni z té Bible si vybírají jenom velice specifické pasáže. Zmiňovali jsme už to, že se o ně tancovalo, že se něco vyprávilo, kázalo. Já jsem si třeba všímal toho, že tam vlastně matky s dětma, kteří měli batolata, tak přicházely vždycky jenom občas. Mně to začátku vůbec nepřišlo divný, že jo, protože vždycky přišli, byli u vchodu, zase šli hned ven. A říkal jsem si, že to je prostě jenom tím, že prostě se o ně starají a tak dál. Ale hrozně zvláštně mi přišlo, jak jsou ty děti zabalený. Šíleně, šíleně natěsno. Jako, to je taková prostě nudlička s hlavou, jako. No to je něco, někdo tvrdil, že se to dělalo vždycky jako zavinovačky, jo. Ale problém u těch 12 kmenů je, že oni mají totiž, já si teď nejsem jistý, jsme to našli v tom manuálu, příště to najdeme, ale je stoprocentně prostě prokázaný všude možně po světě, že oni malí batolata na jako dlouhý periody času právě takhle jako smotávají, aby se nemohli hýbat. A tím cílem je v určitých situacích, zvlášť když prostě cokoliv, že batolata třeba můžou brečet, ale 12 kmenů věří, že už ty batolata třeba musíte plácat tím, tou, jako, tou tyčkou. A že vlastně tím, že vy jim kdykoliv mají nějaký vzdor proti vám, tím, že vlastně jim znemožníte to hejbání a prostě musí být jenom v té strnulé poloze, tak je vlastně už jako podle nich jako disciplinujete a vlastně jako naučíte něčemu. No. Úplně od začátku, no. Že vlastně každá jako každý podnět jako nějakého neposlušného chování je třeba jako myšlenky prostě zakázáno. To je právě úplně jako na tom. Ještě k těm dětem, jak jsme se vrátili, tak oni nemůžou si hrát s dětma z té vesnice vlastně, co tam. Že jsou úplně oddělení od těch vesnických dětí, do těch žehrovicích. Třeba jedna z těch věcí bylo právě s těma dětma. Já jsem třeba na začátku byl přesvědčený, že nebudu tancovat. Já jsem taky byla úplně přesvědčená, že nechci. Že nejdeme do žádného kruhu a tam tancovat, když jsme zrovna přijeli do nějaký komunity. Jo. Chceme to pozorovat. A pak co se stalo, Miriam? Proč si najednou se zvedla a šla? Protože mě vyzvalo k tanci dítě. Najednou přiběhlo radostný, rozzářený dítě, nabídlo ti ruku s pásnou, že jo? A co řeklo? Pojď ke mně nebo pojď se mnou? Nic. Jako nic. Hele, prostě na mě jenom koukalo do té doby, než jsem se rozvedla prostě. Jo. Já jsem ani v té chvíli nebyl schopný přemýšlet. Já jsem si to uvědomil, že jsem se zvedl, až když jsem se zvedl. Ale ono tím, jak se tam dělá jedna věc za druhou prostě a všechny takové jako pestrý aktivity prostě. Tanec, jídlo, kázání, ukázali farmu, zvířátka, všeli, no, furt nám něco nosili, furt piješ matečko a tak jsi jakože strašně nadšený ze všeho. No a potom prostě právě, když bylo těch 5 minut na to se odskočit, tak my jsme se sešli venku a nějak jsme jako se procházeli, ale vůbec jsme jako, já jsem byla tak přehlcená z těch všech dojmů, já jsem neměla čas reflektovat právě. Vůbec. A já si myslím, že všichni z nás právě byli takhle zahlcený a že jako sice tam byly divné věci, kterých jsem si všimla, ale neměla jsem čas o nich přemýšlet, protože už se dělala další aktivita. Jo. Takže jsme se sešli a najednou jsme se začali strašně bát, že jsme úplně vymytý už z nich. No, takže takhle jsme se nějak jako, to bylo právě potom, co jsme konečně měli čas trošku reflektovat, potom, co jsme odjeli, šli jsme teda na pivo, jsme se sedli, říkali jsme si, že vlastně nás, že jsme fakt byli šťastní celou dobu a že nás vlastně donutili si myslet, že jsou úplně v pořádku. A že prostě jsme zapomněli ty nějaký jako alarmující trošku, to alarmující chování, co tam bylo. Což třeba, no několikrát nás tam zvali, ať jdeme zpátky, ale hnedka prostě třeba na začátku, prostě prvních 30 minut, takový jako hodně procítěný oční kontakty. Na konci ještě jsem se loučila s jednou mladší holkou, ta taky se na mě úplně upřeně podívala prostě, ať přijedu zpátky, jako. Takže to bylo takový,
Jo, co se ještě týče toho, jak se o nás starali, tak oni nás zahltili láskou. Úplně jako fakt brutálně, až jako, že jsme, že vlastně ono to jako feeduje toho člověka, ta láska. A my jsme byli strašně rádi, ale třeba i nám jako tleskali, že jsme jako přišli a ten potlesk byl strašně dlouhej. Jako strašně dlouhej, že už jsme si říkali, že to je divný. Potom nám vlastně dávali jako to jídlo a ještě nám dali na cestu a ještě nám přidali to jídlo. Samozřejmě chtějí se vidět jako v dobrém světle, chtějí mít dobrý PR-ko. Ale bylo tam hodně vidět, že to je vlastně trošku Potěmkinova vesnice. Ono to už je jenom tím, že ty páteční setkání, na které oni zvou tu veřejnost, jsou speciální. Mm-hmm. To není to, jak to klasicky vlastně většinou času třeba i vypadá, tak si říkám právě s tím jídlem, s tím hoštěním. Takhle to díš. K tomu no? Potom ještě na tom přesně stejném seznamu, za kterého si četl, číslo 68. Members must eat whatever is on their plate, and if someone doesn't like a particular food, they must eat more of it. Because I hate beets, one member told me, don't think you'll enter the kingdom if you don't eat your veggies. Mm-hmm. Neboli teda musí dojít vždycky, co je na talíři. Já jsem si toho právě, že to bylo takový starosvětský, ale vlastně nám taky, že jo, já už jsem nechtěl, oni nám nacpali nějaký zase ještě desert. Jsem říkal, já už to nemůžu jíst. Ale prostě dali mi třikrát ho za sebou, a pak když jsem ho nesnět ani dokonce, jak mi ho vlastně dali sebou. Do krabičky. A to je jako hrozně milý, ale právě zase oni vlastně v tom pozadí vidí jakože nejenom to, že musíš dojídat jídlo, ale že právě když něco nechutná, tak se to musíš přejíst. Já jsem pak právě četl ještě někde taky svědectví u těch dětech, jak právě. Já jsem právě s tím zákuskem měl docela problém, protože už jsem ho jako nechtěla, jsem byla strašně přejezená. Ale jako paradox je, já bych řekl, že s tím jídlem, jo. Já si prostě nejsem opravdu jistý, nakolik opravdu takhle vždycky hodujou a jí jako do sytosti. Hlavně protože oni taky jako součást toho disciplinárních trestů bývá taky to, že pak po potrestání třeba někdy nesmíš jako ty děti, že nesmí třeba nějaký pokrm, jakož ne pokrm jíst, ale prostě nemáš klasicky, jdeš spát bez večeře, až do dalšího dne nesmíš jíst. Hlavně jak ten den je jako rozdělený prostě fakt do několika částí, tak jsou určený časy na to jíst. A že to jako není, že prostě by se zašel do ledničky, jo, prostě dát si rohlík, že jo, to nesmí. No. To jsem taky četl v tom manuálu někde bylo, že to se právě hlavně nesmí dělat tak, aby prostě děti nesmíš jíst nesmí sám si vlastně. Vzít sami z lednice jídlo, to je už hned trestat. No, mě to ale zase přináší, trošku mi napadlo na závěr takový filmotyp pro český film Tiché doteky, který vlastně vypráví o nějakých příbězích, které se jakože staly v 12 kmenech a tam právě taky součástí toho filmu, že tam právě na té hlavní hrdince vidět, jak ona začátku třeba stejně jako my, jako přijde do toho a řekne prostě v žádném případě nebudu takhle prostě denodenně být jako bolestivě ty děti. A ona nakonec stejně vlivem nějakých věcí vlastně nakonec do toho spadne. Jakože začne to pak dělat úplně automaticky, roboticky, když vlastně i na děti, který jí nepatří. Já myslím, že tam právě zpracovávají tím časem jako fakt pomaloučku prostě. Jo. Oni tvrdí, že už v dětství musíš vlastně na to zvykat. Vlastně. Že získají tu bolest, když neposlouchají. Takže to zase, když přeskočíš, když začneš ve 2 letech, tak to už je pozdě, jakoby.